Tam už je sníh. Jedu do Granady. Za chvilku tam budu a to Středozemí je fakt zajímavé. Jako příroda, takové jak kdyby kaniony, taková vyprahlá země, hory, pěkné všechno. Akorát spousta opuštěných jako vesíček, domů, rozpadlých. Z tohoto pohledu bych řekl, že je to takové jako Bulharsko, Rumunsko. Ale zase má to své kouzlo, ne, že ne? Čauky mňauky. Tak jsem v Granadě. V Granadě. A zaparkoval jsem tady na předměstí, protože co jsem četl, tak tady bude docela peklo parkovat jako v centru. A hele, tady prostě jsou vidět hory s zasněženými vrcholky. No, nevadí, každopádně tady budu jednu noc. A domluvili jsme se, že přespíme v hostelu. Jo, domluvili jsme se s Jeronýmem. Neznáte Jeronýma? Jeronýma je týpek, se kterým jsem se potkal ve Valencii. Studuje v Madridu, ale je to Francouz. A vždycky o víkendech jezdí někam blablakárem do nějakého města, jako podívat se, jako prozkoumat Španělsko. A my jsme se právě potkali v Valencii, tam jsme se dali do řeči a tak jsme se bavili. A já mu říkám, že taky cestuju tohle a že mám plánu být příští víkend, říkám, no tak asi jedu někam na jih, že já chci taky do Granady. Říkám, tak super, tak se uvidíme v Granadě. Tak se uvidíme v Granadě, už je tady. A já ho jdu teď najít někde do centra, takže pojedu asi tramvají. Ale ještě bych tady lupnul jednoho excelenta, dokud je vychlazený ještě z hotelu. Tak jo, tak zatím. A předpoklad, buďte připraveni, že teď bude hodně takové jako Chenglish, protože spolu mluvíme anglicky. A on má takovou jako Franglish trochu. Takže bude sranda. Tak zatím, čus. Ciao, wait. Yeah. Okay. I parked in the periphery because, you know, it's crazy here in the center. Yeah. It's expensive as hell, as I read the reviews on the Google Maps. Like people saying like 24 euros per day. Like it's 360 camera. You have your drone or no? Yes. But like the food here, like is not expensive at all. What is not expensive? Like 160 for two big, like how to say, Napolitana. You see what does. Tak tady je takový jako výhled na Granadu. Vlastně teprve lezeme
tady nahoru na nějaký kopec. No, aby tam byl nějaký hrad nebo něco. Ale už teď to vypadá všechno moc pěkně. A super je, že je to obklopené těma horama. Zkusím něco nadronit, ale nevím, jestli to tady půjde. Uvidíme. Jo, tak tady ten výhled je skvělý. No, nemusím vypít pivo, dokud je ještě studené. To je nějaký kostelík. Jeronimo říkal, že to možná mešita, a jsem mu říkal, že asi ne, když to má kříž na vrchu. Tady jsou takové úzké uličky, vypadá to něco tak Zlatá ulička v Praze. It reminds me the Golden Street in Prague, which is tiny streets on the Prague Castle. And there is the same with the... This castle. La Alhambra. La Alhambra? La Alhambra. La Alhambra? Alhambra. Alhambra? Yes. Aha. Takže jsme teď někde vstupem na hrad nějaký Alhambra nebo tak něco. Alhambra. Because we don't read the H, right? Like the Spanish ones, they write hola, but read only hola. So why they put it there when they are not using it? What's the point? Tengo vino sin alcohol. Eso sí, yo conozco. Tak chtěli jsme jít tady na ten hrad Alhambra, ale řekli nám, že lístky jsou vyprodané, takže až někde sedneme na sangriu, tak vygooglíme, jestli je možné si to objednat dopředu, ale když jsem vazil na jejich stránky teď z mobilu, tak nefungovaly. Takže z toho mám takové aténské přízraky, že to dopadne stejně jako v Aténách, což bude peklo, ale uvidíme, no. Každopádně tady mrtě lidí, je horko, spocený jak dyk, takže tak. A teď zrovna zjišťuje, kam půjdeme. Lezeme nahoru na ten kopec nad tím hradem Alhambra, nebo jak se to jmenuje, který vlastně je vidět tady. Ten kopec by měl být 100 metrů nad tím kostelem, takže snad tam bude pěkný výhled. Je to trochu stoupák, ne, že ne?
na ten kostel. Tady je takový výhled na celé město. Já zkusím aspoň něco trochu zazumovat. Zkoušel jsem tady létat s dronem, ale hned mi to hlásilo, že ne, že bych tady neměl. A tady pod náma je Granada celá. Tady je ten hrad, na který jsme chtěli lézt, ale lístky byly vyprodané už, tak možná zítra. To je takový kopec nad tím, i když tady vlastně ještě by mohla být lepší vyhlídka, když tady nebudou ty křaky vidět. Oh yes, tak tady je to mnohem lepší. No. Má takové jako nahnědlé střechy, takové trošku fašizující, ale celá ta architektura by měla být taková trochu jako do arabska, protože tady to jednu dobu ovládali Arabové, než to zase přebrali konkvestiři, nebo jak se jmenuje, nevím, to je jedno. Tož tak. No, keep it on your back because you will need to hold the roots. Yeah, but like you can't like take me or not? Oh, yeah, I can, but hold the tree. Hold the tree. Yeah. It's fine. Yeah. Here. The leg. I wanted to jump, but Good job. it's fine. Just the I think this is the top spot. there is walls right there. Mm-hmm. I don't know. Yeah, it's the castle we have seen, no? The sort of castle. Maybe some fortress. Hey, can you I think we look can. on the camera on the top? Yeah. There are two buttons below under the display. Please press the left one. Like on the side. No, under the display. Yeah. Yeah. The which one? The left one. We went here already. Yeah. And do you know where we are going? Are we going inside the castle? Yeah, there is Po ten most, to je taková jako nějaká říčka, úzká cesta, která je zajímavá tím, že tam projíždí auta a zároveň tam chodí lidi, takže vždycky jsou tak lidi jak nalepení na zdi a jako zrcátko je jebné do boku a všichni se smějou, tak je to fajn. A teď jdeme někam do centra na sangriu. Je to tady takové vesnické, tady Kačena. Člověk si připadá jako Lučnově. Chvilkama. Fízly tady dokonce jedou. Se úplně posrali. OK, tak jsme dolezli někam na nějaké náměstí. Pěkně tady peče slunko, což je fajn, protože si aspoň užiju poslední paprsky, než se vrátím do Česka, kde vlastně, že jo, tuhle neděli se posouvá čas a
A už zase bude půl roku tmat celou dobu. Takže nemám brýle, ale to nevadí. It's 3 yours. There is Tinto de Verano. It's like something like sangria. Okay, up to you. Pick. Yeah, but I don't know the quantity. Yeah, maybe we can go like. Tady je nějaká katedrála nebo něco. Is it cathedral or what? Me neither. Tady je nějaká stará budova, nějaké historické budovy pro dráta.